Dobré ráno, je to tady soutěžní den a snídaně šampionů. Takže máme něco konečně sladkého, těšíme se na to. A je to dvojnásobně skvělý den, protože se nám podařilo navázat spolupráci s firmou Rockmore. Díky ní můžu vůbec startovat na mistrovství Evropy a následně pak na Olympii. Takže moc děkuju, moc si toho vážím a těším se na to dneska. Je to úžasný pohled pro chlapský oko, tady už tam řaděj menší bikiny, tak já vám je tamhle ukážu. Takže vyplatí se být závodník, jo? Rozumíte to?
82. Jak jste před ním na sebe říct, Jakub Kraus 80.